Filharmonie slaví rok české hudby prakticky od 1. ledna 2024, kdy jsme na novoročním koncertu uvedli kaleidoskop českých skladeb, ale čekají nás krásné koncerty jednak na začátku sezony 2024-25, kde Daniel Trifonov speciálně nastuduje Dvořákův klavírní koncert pro Českou filharmonii a uvede ho s námi jak v Praze, tak potom v prosinci v Carnegie Hall, kde Semjon Byčkov bude řídit i díla Janáčkova, Smetanova a Gustava Mahlera, kterého trošku považujeme za českého skladatele, když už se tu narodil. Ale není to jenom tahle hudba, s Jakubem Hrušou dál natáčíme Sukovo symfonické dílo, což bude pokračovat epilogem v té nadcházející sezóně, a se Simonem Rattlem, a to už se skutečně týká roku 25, uvedeme a natočíme kompletní slovanské tance Antonína Dvořáka. A nesmím zapomenout ani na novější hudbu, a tam počítám Somerovu vokální symfonii, kterou uvede Jakub Hruša, a taky dvě premiéry. Jedna je Jiřího Temla, který tedy pro nás napsal skladbu, a potom Pavel Novák-Zemek. To jsou ještě obě díla z těch objednávek, které jsme učinili před lety, a potom se to zpomalilo tím, že kvůli covidu byla část těch premiér odložená. Takže česká hudba skutečně bude znít. Počínaje teď za chvíli Libuší na Pražském jaru a konče Carnegie Hall, ale skutečně i s přesahem do toho roku 25. Česká filharmonie to spojení s českou hudbou demonstruje letos vydáním dvou nahrávek, jednak Mé vlasti a jednak Vrcholných Dvořákových symfonií, obojí se šéfdirigentem a hudebním ředitelem Semjonem Byčkovem, a v těch dalších letech to tedy bude to kompletní Sukovo dílo, taky Dvořákovy legendy s Tomášem Netopilem, a samozřejmě, že při našich mezinárodních aktivitách kombinujeme turné, kde vůbec nehrajeme českou hudbu, což bude případ jara 25, kde Semjon Byčkov uvádí Mozarta, Mendelsona a Šostakoviče, a potom zase jiná turné, kde naopak českou hudbu hrajeme buď výhradně, to bylo teď jarní turné, kde jsme hráli pouze skladby Antonína Dvořáka, a nebo tedy zájezdy, kde kombinujeme jak tu českou, tak zahraniční tvorbu, protože přece jenom bohatství, které nám zanechali čeští autoři, je tak výjimečné i v tom evropském kontextu, že by byla škoda toho nevyužívat. Nicméně se snažíme vždycky to ještě rozšířit o něco jiného.